Takže ať se daří dělníkům, ještě jednou děkujeme, ať se daří dělníkům České republice, pokud nenastalo, a vidím, že nenastala žádná změna, tak teď jeden z dalších vrcholů dnešního odpoledne, letová ukázka vrtulníku a spoluvědců, připomínám, že Žďan Tuček se nyní pokusí zvednout, nebo zvedne novou Škodu Rapid, a abychom si vyzkoušeli kreštěnce, aby si i záchranáři vyzkoušeli, jak vypadá například vysvobození zvězněného člověka z automobilu, který třeba spadl ze skály, ze strázu, z mostu. A aby i mladost Boleslavská Škodovka si vyzkoušela, jak moc pevná auta Škoda Rapid jsou, tak zkrátka Dan Tuček z tohoto nového stroje společnosti DSA pustí Rapid volný pádem k zemi. Říkali jsme, že auto váží zhruba 1,2–1,3 tuny. Tento vrtulník vlastně unese víc, než sám váží, ale právě protože Dane nemůže být sám na palubě, tak bude to těžké Rapid zvednout. A sám bylo teda vůbec není, do jaké výšky se vám tím Rapidem dostane. Tak to by nebyl nás, aby se vám nepřevedl, aby nedokázal, že vám tím výšku pilotů hlivoce nejen, co se týká letecké záchranné služby. Dan je stále aktivním pilotem, samozřejmě létá na všech stanovištích, hodně často i tady v Královéhradecké záchrance. Takže AS-350, je to velký jednomotorový vícepůčelový vrtulník s tříhlistým nosným a koulistým vyrovnávacím tlačným rotorem. Tlačným rotorem původně vyráběla společnost Aero Spatio, nevím, jak se čte přesně, ká ale později stala součástí právě Evropy. V Severní Americe létá
Také dvoumotorová verze vrtulníku nese označení do roku 1955. Vrtulník byl vyvíjen od počátku 70. let, aby ve výrobě nahradil jiný stroj. První let proběhl 27. června 1974. I přes pozdější zavedení moderního vrtulníku Eurofighter EC-130, který vycházel konečně ze stroje AS-350, ano, zůstala produkce vrtulníku AS-350 vysoká. Tak, a teď uvidíte to, co jsme právě tady ještě nikdy neměli možnost vidět. Právě proto, že tam musí být i další člověk na palubě, protože ten vrtulník logicky těžší. A teď schválně, jak vysoko se podaří Danovi znovu širokou vzletnout, jestli to bude opravdu těch 20 metrů, jak je naplánováno, jestli to bude jít. Sám za mě říkám, že opravdu není, zkoušeli to včera, potom ten chodit 9 hodin. Máváme Danovi!